Na prvním místě se umístil Ladislav Soukup, děkuji vám. Trošku drama. No, je to zloděj našich duší, který je mistr ovládání fotoaparátu, ale dneska se předvedl jako nejlepší střelec. Musím podotknout, že v posledním kole nastřílel z 50 48 bodů. Boris! Přihláška. Hlavní cena, tady special dort. A co pusu? A velká ovace a aplaus tady. Tak a já to předám tady předsedovi, jo, aby oficiálně ukončil teda akci. Všichni si přijdete potom pro kousek, jo? Tak, kakávice. Ještě můžeš říct. To nedá to vytrýt. Takže, pánové.